Na úvod mám pro vás samé dobré zprávy. Víkend před námi a vaše velká šance, jak přijít k mnoha penězům, začíná právě teď. Dobrý večer, vítejte u Sportky. Věřím, že teď už se nás díváte všichni ti, kteří máte vsazeno a netrpělivě čekáte, jestli se štěstí na vás usměje. Já vás na úvod budu ještě trochu napínat. Jedním z ambasadorů projektu Sazka olympijský víceboj je i olympionička stolní tenistka Iveta Vacenovská, která přijela za dětmi do Brna. Vy jste se i vloni zúčastnila tohoto projektu Sazka olympijského víceboje, když srovnáte atmosféru. Jaké to letos bylo? Tak já jsem vždycky nadšená, hlavně když ty děti jsou nadšené. Já myslím, že oba dva roky je to perfektní, ten základ tady je, aby děti sportovali nejenom na výsledky, ale hlavně pro radost. Už o to se vlastně snažíme na těch základních školách a myslím si, že letos jsem slyšela rekordní počet zúčastněných dětí a to mluví za vše. Od kolika let by podle vás děti měly začít sportovat? Tak já myslím, že hned, jak začnou chodit klidně už, když lozí, tak je to super, když se prostě ty děti hýbou, což je základ dneska. A samozřejmě, když jdou do školy, tak v tom tělocviku je pěkné, když už si vlastně zkouší různé věci, ať už tu gymnastiku, nebo prostě všechny sporty, které jdou s míčem. Jo. Ty sporty jsou důležité, aby se děti naučili chytat a házet. Takže já bych řekla, že ten všeobecný rozhled u toho sportu je nejdůležitější pro děti. My jsme vás viděli tady v jedné z disciplín, jak jste soutěžila, jak vám to šlo, jak jste byla spokojená se svými výsledky. Tak já jsem vlastně tady to švihadlo dělala už loni, tak chtěla bych říct, že jsem potrénovala, ale myslím si, že jsem se od loňska spíš ještě zhoršila, ale my švihadlo máme v přípravě, takže není to zas tak velký problém. A poslední otázka, jaký je podle vás rozdíl mezi amatérským a profesionálním sportem? Tak já myslím, že ten největší rozdíl je v tom, že ti profesionální sportovci prostě mají tu tíhu toho výsledku, chtějí se samozřejmě předvést, chcou zlepšovat sami sebe, kdežto když ti amatérští sportovci si jdou zapinkat třeba dejme tomu velký tenis pro radost, večer si jdou sednout na pivo, tak je v tom velký rozdíl. Takový byl další trénink s olympionikem, ale nás už, dámy a pánové, teď zajímá, jak dopadne dnešní losování. Tady je. Uvidíme, jak se vám bude dařit dnes 9. listopadu roku 2018. Pojďme se podívat na čísla prvního tahu. První vylosované číslo je tady 33, 32, 3. Čekáme na další, 9, 8. 28 a uznáme i dodatkové číslo 10. A já věřím, že štěstí se na vás usměje i ve druhém tahu. Je jasné, že celé losování kontroluje notář. Dnes máme, dámy a pánové, v super jackpotu rovných 8 milionů korun. Třicet dva, dvacet sedm, čtyřicet čtyři, třicet tři, jaké bude další, 25, 9, dodatkové číslo je 45. Aby celé dnešní losování bylo úplné, nemůže chybět šance. I v šanci se vyhrávají velmi zajímavé výhry, tak se pojďme podívat na 6 vylosovaných čísel 741 554. Gratulujeme dnešním výhercům, takové bylo mimořádné losování Sportky, na to další nemusíte dlouho čekat, uvidíme se v neděli. Super jackpot 12 milionů 900 tisíc korun, pěkný večer.